Stále více států Severoatlantické aliance přechází nebo uvažuje o přechodu na letouny tzv. Páté generace. A současný konflikt na Ukrajině tento proces jen urychlil. Hlavním představitelem strojů páté generace je americký F-35. Kromě Američanů mají v současné době F-35 ve výzbroji třeba Britové, Italové, Norové nebo Nizozemci. Od starších typů letadel se liší hlavně širokou paletou použití. Letoun může poskytovat přímou leteckou podporu jednotkám na zemi, provádět průzkum, elektronický boj, vybojovat vzdušnou nadvládu nebo potlačovat nepřátelskou protivzdušnou obranu. Pokud budeme letat nebo používat pouze letouny čtvrté generace, tak pokud by naše země byla napadena, tak my budeme schopni reagovat na tuto hrozbu nad naším územím. Pokud budeme mít letouny páté generace a budeme jich v požadovaném počtu 24 kusů, využijeme všech jejich schopností, včetně schopností se aktivně bránit. Právě technologická vyspělost a vybavenost posouvá letoun F-35 do kategorie letounů páté generace, které využívají nejmodernější technologie v avionice, radarovou neviditelnost, takzvaná technologie stealth a výbornou manévrovatelnost. Díky pokročilé elektronice jsou tyto letouny také schopny lépe sdílet data mezi sebou a poskytují tak lepší přehled o situaci na bojišti oproti starším letounům čtvrté generace jako F-16 či MiG-29. Představme si rozdíl mezi čtvrtou a pátou generací asi tak, jako kdybychom naši piloty, kteří lítali v bitvě o Británii, vybavili ne Spitfirey, ale rovnou proudovými letouny a šli by proti Messerschmittům. Takhle velký generační rozdíl je mezi čtvrtou a pátou generací. Co se týká přechodu letounu čtvrté generace na letoun páté generace, my ten výcvik, pokud vláda teda rozhodne o nákupu letounů v říjnu tohoto roku, tak my na tom budeme dál pracovat ve spolupráci s expertama ze Spojených států, ale my už jsme měli možnost vyslat osmičlenný tým pilotů na výcvik na simulátor letoun F-35 do Spojených států. A i v rámci tohoto výcviku, tak my jsme zvolili ten přístup, že jsme do toho osmičlenného týmu zařadili nejvíc zkušené piloty s velkým náletem, třeba přes 2000 hodin na Gripenu, až po piloty, kteří v současné době provádí výcvik na výcvikové letce, na letounu L-159. A došli jsme k závěru, že rozdíl mezi těma nejzkušenějšíma a těma lidma, kteří začínají tady na základně, nebyl nějakým způsobem zásadní a i ti piloti s tou mnohem menší výcvikovou a letovou zkušeností bez problému zvládnou přeškolení na letoun F-35. Letoun Gripen byl pořízený především pro ochranu vzdušného prostoru a úkoly toho vzdušného boje, takzvaně air-to-air, to znamená vzduch-vzduch, kdy působíme proti protivníkům ve vzduchu, tak ty plníme v maximální míře a v plném rozsahu. Nicméně počet letadel, počet letových hodin, počet pilotů, tak nás omezuje v rozvoji těch dalších schopností. My máme třeba piloty, kteří jsou vycvičeni pouze 4 na celé letce, jeden ROY ve schopnostech air to ground, to znamená úderu proti pozemním cílům, ale díky tomu, že nemáme kapacitu, kdy držíme 24 hodin, každý den v týdnu 365 dní v roce hotovost, jezdíme do zahraničních operací, vyčleňujeme pro úkoly vzdušného boje 4 letouny pro alianční síly NATO, tak zkrátka už nám nezbývá kapacita, aby jsme rozvíjeli ty další schopnosti. Na základě těchto zkušeností a těch analýz, které byly provedeny, tak jsme došli k závěru, že potřebujeme 24 letounů, dvě nadzvukové letky. A ty dvě nadzvukové letky právě nám přinesou tu kapacitu, aby jsme byli schopni ty úkoly, které teďka jsme schopni plnit omezeně, rozvíjet, provádět letecký cvícvik a tyto schopnosti taktéž do budoucna nabídnout, pokud bude zájem aliančním partnerům, znamená NATO, s tím, že budeme schopni přispívat více do té společné obrany států NATO. S letounem JAS-39 během klasické letové akce nalítáme zpravidla přibližně 3 hodiny.
a úplně stejný rozpočet, řekněme provozní, už teď máme ve svých hlavách na provoz letounu F-35. Kdybychom během jedné letové akce v podstatě s jedním letounem chtěli udělat dva hodinu a půl dlouhé lety. To znamená, že v tom konečném součtu ten nálet toho letounu za jeden letový den jsou přibližně 3 hodiny. Co se týče údržby, tady je markantní rozdíl. Letouny čtvrté a páté generace jsou udržovány takzvaně 3-stupňovým systémem údržby, kdežto u letounu páté generace, letounu F-35, jeden stupeň údržby zcela vymizel, takže ta údržba by měla být jednodušší a komplexnější. Velkou výhodou pro vlastně ten budoucí technický personál systému F-35 v České republice, tak samozřejmě je ta bezprostřední zkušenost s provozováním a údržbou letounů čtvrté nebo čtvrté a páté generace, ale není to bezpodmínečně nutné. Technický personál armády České republiky je opravdu na vysoké profesionální a profesní úrovni. Teď vlastně panuje jakoby těšení a je to pro nás velká výzva, ale rozhodně mezi náma nenajdete nikoho, kdo by se toho obával. Vůbec poprvé v historii se letos čeští stíhači zúčastnili jednoho z nejprestižnějších leteckých cvičení v Evropě, severského Arctic Challenge Exercise. Poprvé také měli čeští piloti unikátní možnost porovnat v reálném provozu své stíhačky Gripen s jejich možným nástupcem F-35. Naši piloti ve Skandinávii uskutečnili celkem 50 letů a ve vzduchu tak strávili přes 90 hodin. My jsme tam cvičili ty typy scénářů a ty typy misí, které by jsme jako Aliance plnili v případě, že by došlo k jejímu napadení. Cvičili jsme tam ve stejných podmínkách, v jakých bychom operovali za reálné situace, to znamená v prostředí husté protivzdušné obrany, v prostředí, kde operují nepřátelské letouny posledních generací, kde je elektronické rušení. A nám se jasně ukázalo, že letouny čtvrté a čtyři a páté generace v tomhle prostředí hrají spíš tu doplňkovou roli. Letoun F-35 má ten neskutečné povědomí o tom, co se děje, jak ve vzduchu, tak na zemi. Je to dáno tím, že letoun F-35 je vybaven celou řadou senzorů, je vybaven senzorovou fúzí, to znamená, dokáže všechna data, které těmi senzory nazbírá, fúzovat dohromady, zároveň vysokou rychlostí komunikuje s těmi ostatními letouny ve vzduchu. Zároveň ten letoun je obtížně zjistitelný radarem, takže ve výsledku jste v situaci, že v okamžiku, kdy vy o tom nepříteli víte už skoro všechno, tak ten letoun čtvrté generace zatím ještě ani netuší, že ty letouny páté generace tam jsou, zatímco na něj už můžou letět rakety jak ze země, tak ze vzduchu. Pořízením systému F-35 se zařadíme mezi standardní členy Aliance. To znamená, že tyto letouny budou mít ve své výzbroji naši sousedé Polsko, Německo, dále Belgičané, Holanďané, Dánové, Finové, Angličané. A tento efekt těch více než 600 letounů po roce 2030 jenom u evropských uživatelů bude mít veliký ostrašující efekt případného napadení Ruska. Přiznáme si, že vlastně vyhraná válka je ta, která nezačala, protože protivník je natolik odstrašen, že si nic na nás nedovolí.